Každý z nás je dneska terčem 4 až 10 tisíc reklamních sdělení, kdy většina z nás nám podsouvá nějaký příběhy, které vlastně vyhovujou plánům elit. Když si vlastně tohle uvědomí, že tady máš teda systém elit se svými pomocníky a pak my zmatený dav, který místo toho, aby jsme byli v tom akváriu, tak je naháníš do těch různých klícek, kde jsme vlastně, naší rolí má být poslušným vlastně dělníkem v továrnách a pak případně v dobách válek poslušným vojákem. Proto existuje i moderní školství, že jo, kde vlastně stále ještě v 21. století vedeš k děti k podřízení se, k poslušnosti, k to, aby povinnost nadřadili nad to, co chtějí dělat. Rozděl a panuj je vlastně od pradávna nejlepší způsob, jak vlastně z pozice elit ovládat zmatený dáv, čím líp my se napojíme na sebe, jeden na druhýho, na přírodu a na práci, tím imunější, je to správně česky, vlastně budeme vůči propagandě, která se nás snaží rozdělit. Možná vlastně, když bychom se snažili distilovat to, co se děje na ty prvočinitele, tak si myslím, že jsme vlastně teďka na křižovatce, kdy se rozhoduje, jestli budeme pokračovat v té růstové ekonomice. Vlastně jsme se nebavili ještě o ekonomickém růstu, který teďka je natřený na zeleno a prostě se jede, pumpuje se vlastně ekonomika. A pak je to taková ta vize toho technooptimismu, kdy vlastně je nám předstíráno, že vlastně nic nemusíme řešit, protože všechno vyřeší umělá inteligence a přesune. Až to tady vybydlíme a zničíme, tak se přesuneme do metaverzu a pak teda ve finále třeba jako na Mars, který už se teďka jako zkoumá a připravuje se to tam pro pár lidí. A nebo začneme žít, kde bydlíme, začneme lokalizovat naše životy, začneme znovu spolu fungovat, jak už to tady několikrát říkal, začneme se bavit, začneme se zdravit, začneme hledat naše kořeny, začneme budovat domovy, začneme znovu budovat místní ekonomiku, aby jsme spolu bohatli místo toho, že bohatství je odsáváno někam vlastně, kde ani nevíme kam, že těma nadnárodníma společnostma a miliardářema. Tak dobrý den, milí diváci. Já vás vítám u dnešního interview a hostem našeho rozhovoru je pan Tomáš Heisler. Ahoj Tomáši. Pan Tomáš Heisler. Ahoj, dobrý. To jsem se trošku zasekl. Pan Tomáš, i když si vlastně tykáme, takže ti budu dneska tykat, pane Tomáši. Mám kolegyni Natálii v jednom slovenském nakladatelství a tam mě za začátku psala pan Tomáš. Pan Tomáš, asi pak přijde moc starý. Tak Tomáši, já bych začal přesto všechno, co se děje v naší společnosti, chtěl bych začít dnešní rozhovor s velkou dávkou optimismu a to otázkou, jak se máš, nebo spíš, co ti v dnešní době dělá radost? To by mě zajímalo. Radši teda jsem za tu druhou, co mi dělá radost, protože kdybych ti měl odpovědět, jak se mám, tak bych ti řekl to, co jsem ti řekl, než jsme zapli kamery, a to, že jsem v době teď takového jako latentního smutku. Radost mi dělá moji nejbližší lidi, asi, to je tak jako vždycky asi. Spousta zajímavých a milých projektů, které se dějou na okraji společnosti. Mm. To, že žiju ještě pořád vlastně. Já jsem byl jako děcko relativně vážně nemocný a tak jsem vlastně jako za každý rok vděčný, víš, že vlastně ještě žiju. Loni mi umřeli dva kamarádi, jeden mladší než já, tak si to vlastně ještě jako intenzivně nic uvědomuju. Takže a je vlastně, že jo, žijeme tady v části světa, kdy je furt ještě hojnost a mír a stačí jenom, aby si toho člověk všiml a nemůže se nezaradovat. Je to vlastně jako paráda. Takže se vlastně mám dobře. Takže se máš dobře a jsi šťastný proto, že jsi. Tak, snažím se být. To je skvělé. Ne někým, ale být. Tak jo, a jak bys charakterizoval dnešní dobu, nebo spíš, mě by ani ne tak dnešní dobu, jak charakterizovat, jako spíš si vydal knihu, jmenuje se Dobrý život ve stínu konzumní společnosti a mě by zajímalo, co to ten dobrý život vlastně je. Můžu kontext maličko? Ano, mně přijde důležitý, aby vlastně, pokud se na to někdo dívá, tak aby tušil vlastně, koho to poslouchá. Tak mým profesním tématem je práce a evoluce organizací. To je to, čemu se věnuju posledních 20-25 let. A jak šel čas, tak já jsem vlastně víc a víc mi docházelo, že ty mý témata jsou vlastně jako by subbublina něčeho většího.
A tak jsem se dostal k tématu dobrýho života, tak jak to definoval Aristoteles, toho vlastně, jak žijeme, kdo jsme. A jak šel čas, tak protože mám hlavu, jakou mám, nějak prostě potřebuju si ty věci pospojovat, tak jsem zasedl vlastně k projektu knihy, kde vlastně jsem si chtěl nějak zanalyzovat nebo zmapovat ty základní ekosystémy, v kterých trávíme naše životy a zjistit si, jak co s čím souvisí a vlastně odkud kam jdem. Nakonec toho bylo 5 let a 640 stran té tlusté knihy. Takže jenom pro kontext, že já jsem studoval vlastně za starých časů, že to už strašně dávno a Bůh ví, co si z toho pamatuju, tak já jsem studoval nejdřív zemědělství, pak business, pak jsem dělal skoro 10 let v marketingu korporací, takže tohle vlastně nejsem studovaný filozof, politolog a tak dále. Pouze se snažím nějak zorientovat vlastně v tom, co se to děje. A mám v obavu, že to bude složitější a složitější, že vlastně se toho děje tolik, že ty jsi mi vlastně poslal tady ty svoje okruhy, já jsem si k tomu dělal dneska ráno nějaký poznámky. A tak nějak vlastně, když bych se měl zamyslet nad tím, to byla vlastně hezky jsi to nazval charakteristika dnešní doby, ty procesy vlastně, procesy, a to se mi líbilo to slovo. Takže my máme za sebou vlastně nějakých 200-300 tisíc let vývoje, náš druh Homo sapiens a jsme v nějakém kontinuu evoluce a momentálně 500 let, něco trvá už asi 10 tisíc let, jsme v nějakém systému, kdy jsme uvěřili a jsme přesvědčování v tom, že musíme mít, aby jsme mohli být, je to materiální společnost, je to, musíme mít tu hmotu. A čím víc té hmoty máme, dnes hodně vyjádřeno v penězích, tak tím víc jsme. Už nám nestačí jenom být, musíme mít. A čím víc máme, tím víc jsme. Je to systém, kterýmu dominuje bílý muž, který si vlastně podrobil všechny ostatní, to znamená ženy, pak takový ty hnědý lidi a černý lidi a prostě všechny ostatní. A myslím, že důležitý proces, na kterým ten systém stojí, je takzvaná komodifikace, což je proces, který přetváří přírodu a mezilidský vztahy ve zboží a to následně v peníze. To znamená, ten systém se snaží to, z čeho my jsme vzešli, to je z přírodu a to, co lidi si přirozeně vždycky dělali sami spolu a rádi, tak přetvořit v něco, co si pak následně máme kupovat. A důsledkem toho je ta dnešní individualizace, chronická osamělost, rozbitý vztahy, pocity vykořenění, k tomu se taky možná můžeme ještě pak dostat. A že namísto toho vlastně, aby jsme žili, tak na ten život vyděláváme. Je vlastně vedlejší produkt toho systému, tak, že toho vydělávání na život je tolik, že vlastně tímhletím já jsem vlastně začal to svý téma práce, že jsem se začal divit tomu, že většina lidí, tak jak jsme se o tom bavili, že my chceme žít, to je přeci jasný, prostě když se kohokoliv zeptáš, tak ten člověk, vlastně každý chce žít, ale když se podíváš do toho našeho moderního světa, tak od pondělí do pátku, já to hezky vidím, já jsem se čtvrtíkrát jmenuje Praha Komořany, bydlím v takovém přespávacím ghetu a od pondělí do pátku mezi 6.30 až 8.00 prostě ráno je exodus automobilů. Co auto, to jeden člověk, za volantem většinou muž a jedou někde do centra, někde vydělávat na ten život. A pak večer je další vlna exodu a ty muži se zase vracejí. A protože, když tam je dítě, tak doma zůstává matka na mateřské samotce, často říkám, a čeká na toho tatínka. A pak, když ten tatínek se vrátí, tak na víkend se většinou odjíždí někde na vejlet, nebo na chalupu, nebo někde, protože jak tam ty lidi nejsou, tak nepoznají ty sousedy, nemají tam žádný vazby, tak co by tam seděli i o tom víkendu. A je to vlastně taková jako obraz toho dnešního světa, že toho života je tam vlastně strašně maličko, pokud tam vůbec nějaký je, že o tom víkendu a těch, že do kolik je dovolený, 4 týdny vlastně do roka, pak tam jsou nějaké ty svátky, že jo, něco se snaží rodiče, když jsou tam děti s prázdninama. Tak toho volného času, kdy si ty lidi můžou dělat, co chtějí, je fakt žalostně málo.
A představa o tom, co je život, je často jako dost scestná, že místo toho, aby ty lidi žili, tak vlastně se nahání za nějakýma... Což je tak trochu paradox, no. Že vlastně času volného je, já bych si troufal říct čím dál méně, přestože vlastně nám různě jako zaznívají v médiích jako informace o tom, jak je naše civilizace na historicky technologickém vrcholu a jsme jako úplně nejdál, kde jsme kdy byli. Ale přesto všechno, ačkoliv technologický pokrok teda jde podle těchto názorů dopředu, tak ta kvalita života jako by šla spíš dozadu. Je to tak? Je to tak? Mytologie pokroku, to je vlastně, když naši předci vynalezli řeč a začali vyprávět příběhy. A to je podle mnoha zdrojů to, co z nás udělalo dneska pány světa, protože my jsme se naučili vyprávět příběhy a hlavně příběhům věřit. To je to, co vlastně způsobí to, že miliony nebo dokonce miliardy lidí, kteří se navzájem neznají, jsou schopní se skupit kolem nějaký ideje a vlastně utvořit neuvěřitelnou sílu. Že jo? Ať už ten příběh je pravdivý nebo nepravdivý, že jo, ve 20. století jsou takový jako veliký příběh, že jo, fašismus, komunismus, dneska liberalismus, tak je tam nějaká jako idea, že ty lidi věří třeba ve fašismu, že je nějaký nadřazený národ a ten musí být hodně silný a musí eliminovat takový ty podřadný. V komunismu jsme zase věřili v to, že by nemělo být soukromý vlastnictví, ale že by mělo být tomu společný a že to všechno ošéfuje strana. A v liberalismu dneska věříme v to, že jsme každý sám za sebe svobodný a že musíme bojovat proti takovým těm tyranským režimům. No a tyhle ty příběhy pak vlastně vytvářejí takovou tu vodu, v který my ryby plaveme, který vlastně jako spolu určujou to, že my děláme spoustu věcí, o kterých ani nevíme, proč je děláme, protože jsme součástí nějakého příběhu společně s našima. Protože nám to tak bylo řečeno. Protože s našima souvěrcema. No, bylo nám to řečeno a je nám to vlastně neustále. Protože je to normální, řečeno. Dělají to všichni. Tak. Mně se hodně mě oslovilo, nechci říct, že se mi to líbilo, ale 1920-22 Walter Lippmann, otec zakladatel PR, že PR je zajímavý obor, ve váleční době se tomu říká propaganda, v mírový PR, tak napsal vlastně Bibli PR, kterou nazval Veřejné mínění. A v té knize nás lidi rozdělil na tři kategorie a myslím si, že tím přesně pojmenoval, jak vlastně ten svět funguje a fungoval a bude fungovat ještě nějakou chvíli. Vládnoucí elity, pomocníci elit a nás ostatní nazval zmateným davem, který pomocí PR technik nebo propagandy, to znamená příběhů, které nám jsou vyprávěny, tak zmateným davem můžeš hýbat doprava doleva, jak vlastně jako elita potřebuješ. A když se podíváš vlastně do toho moderního světa, teď já jsem studoval marketing, pracoval jsem v marketingu nadnárodních korporací, tak jsem pochopil, a bylo to ještě vlastně v době, kdy ten marketing, dalo by se říct, byl v plenkách v porovnání s tím, jak dneska pomocí velkých dat, šmírovací kapitalismus, jak vlastně snadný je náma hýbat. Ale to, že vlastně každý z nás je dneska, jsou to čísla ze Spojených států, kde je to možná ještě jako přifouklejší než u nás, ale každý z nás je dneska terčem 4 až 10 000 reklamních sdělení, kdy většina z nás nám podsouvá nějaký příběhy, které vlastně vyhovují plánům elit. V době míru je to konzum samozřejmě, že musíš mít něco, abys mohl být a pokud nemáš, tak seš prostě míň a prostě musíš mít víc než ostatní a věci a zážitky a já nevím co všechno a seš prostě nedostatečný, protože něco nemáš a tak dále, každý den. Takže by bylo i divný, kdyby vlastně jsme žili, když je nám neustále podsouváno, že jsme nedostateční, pokud něco nemáme. Protože když něco chceš mít, musíš na to zpravidla vydělat, pokud si nezdědil nebo to neukrad. Takže vyděláváš. A teď většina z nás vydělává formou zaměstnání. Ne to, že seš, jo, tady aspoň na té části světa, té aristokracie tolik není. Od 90. let neuběhlo tolik času, aby tady vlastně byla ta bohatá třída. Tak jsi zaměstnanec
A když sleduješ vlastně vývoj reálných mezd v porovnání se ziskem vlastně korporací a nárůstem majetku miliardářů, tak vlastně se nůžky rozevírají. Takže je stále těžší a těžší vydělat na to, co ze z každé strany vlastně slyšíš, že bys měl mít. Že ono to souvisí s tím, že ve skutečnosti, to je taková úvaha, kterou jsem před časem měl, že toho bohatství, těch zdrojů, toho všeho je ve skutečnosti na planetě dost pro každého, že bychom mohli žít v dostatku. Ale problém je v tom, že to bohatství se čím dál více koncentruje na malém vrcholu společnosti, což pak způsobuje, že lidé ještě víc a víc musí pracovat k tomu, aby teda v úvozovkách žili, ačkoliv ve skutečnosti spíše přežívají, než žijí. A ti nahoře naopak ještě více a více znásobují ty své majetky a mohou díky tomu ještě důmyslněji pak jako ovlivňovat ten světonázor nás, obyčejných lidí, protože vlastně z vrchu se jim stále vytváří nové a nové systémy, ať už je to prostě mediální prostor se prostě jako... A všechno tady tohle vede k tomu přesně, že pak my lidé jsme v takovém... Já bych to řekl, že běžíme boj o závod se sebou samým a místo toho, aby člověk byl opravdu člověkem, tak je takovým biorobotem, který tak si to odpracuje a tohle a pak jako přes víkend odpočine, ať ten biostroj jako zase může fungovat v dalším týdnu, ale ten dobrý život pak jako mezi tím vším strašně uniká. Proto pak vlastně se dostáváme do situace, kdy prostě narůstají počty lidí trpících duševními chorobami a tak dále, protože ten skutečný život je vynahrazen tím vnějším. A lidé jsou uvnitř vyprázdnění a snaží se to vykompenzovat tím, že si to někde koupí v těch výlovách a supermarketech, protože jim je to tak ukázáno. A mně vlastně z toho vychází, že když v rámci projektu Tvořivá společnost se bavíme s lidmi teda o tom, jak by to mělo vypadat, v jakém světě by měl člověk žít, že ta doba nám vlastně ukazuje, aby jsme se teda opravdu vrátili sami k sobě, aby jsme se vrátili k těm hodnotám a k tomu, jak být člověkem a nebýt tím biorobotem. Tak možná to je ta charakteristika nebo to volání té doby, to, co nám jako ta doba značí, že je třeba nějakým způsobem se zamyslet nad tím celkovým světonázorem a paradigmatem toho, jak ve skutečnosti žít. To ty z toho řekl teďka tolik, že nevím, na co navázat, ale jednoznačně často se o obdobích, jako je to dnešní, mluví jako o obdobích mezi příběhy, kdy ten příběh, kterýmu jsme věřili, vlastně se nám drolí před očima. My vidíme vlastně tu destrukci, vidíme na jedné straně to ultrabohatnutí ultrabohatých, na druhou stranu chudnutí chudejch, vidíme tu destrukci přírody, vidíme narůstající extremismus a konflikty, vidíme to, jak si s náma hraje umělá inteligence a vlastně si říkáme, co sakra, jo. A přestáváme tomu systému důvěřovat. Pociťujeme vlastně obrovskou nespravedlnost, bezmoc, pocity nedůstojnosti. A to jsou chvíle, kdy začíná narůstat extremismus. Takže se logicky objevují různí populisti, vracíme se k myšlenkám fašismu, komunismu, různým extremistickým ideologiím. A co my bychom se měli snažit v tomhle období dělat, je začít vytvářet obraz toho nového příběhu a snažit se vlastně překonat tohleto šíleně chaotický, bolavý, nebezpečný období, který se může velmi snadno zvrhnout ve škaredej dneska klidně i jaderný konflikt, který může vlastně ukončit život tak, jako známe, velmi rychle. To je jako jeden z velikých strachů. Ale jednoznačně my potřebujeme začít vyprávět nový příběh, který dneska, a to je moje veliká naděje, se vlastně, nechci říct, že rodí, on vlastně existuje celý ty leta na okraji společnosti, že společnost vlastně se dá připodobnit k řece, kdy máš uprostřed mainstream, že se říká, často se používá ten český termín, střední proud, který z podstaty vlastně toku řeky, když jsi někdy plaval v nějaký takový jako řece, kde byl fakt proud, a vidíš, že tě to strhává, že se nedá plavat proti proudu, že mám vzpomínky z dětství na Dunaj, vždycky říkám, že vlastně bejčíš proti proudu, koukneš se na břeh a vlastně jedeš nazpátek, že to vlastně nejde, že víš, že musíš jít na okraj, anebo ideálně na břeh a tam vlastně
jako teprve můžeš být, ne tím, kým máš být v tom středním proudu, ale můžeš vlastně pocítit trošku, kdo jsi, což si myslím, že je jako veliký problém. Možná bychom to mohli vzít přes téma traumatu, což je něco, co mě provází poslední leta. Jeden z autorů, kterým vydáváme knihy, je Gábor Maté, nevím, jestli se k tobě dostal už. No. A říká, že žijeme v traumatizované společnosti, vedené traumatizovanými lídry. Vlastně, že trauma vlastně, ještě, když bych to měl říct úplně jako polopaticky, tak je nějaká, mluví o trauma s velkým T a trauma s malým T. Trauma s velkým T je válka, táta ve vězení, táta alkoholik, domácí násilí, takový ty jakoby veliký věci, to, že tě prostě ošahává strejda, různý prostě jako hodně škaredý zlý věci, úmrtí rodičů. A pak trauma s malým T je takový to, když seš jako děcko a žiješ v prostředí, kdy jsou rodiče buď vystresovaný nebo nepřítomný, nebo ty lidi, kteří o tebe pečujou, což je vlastně to, v čem my žijeme. On říká, že pokud bys chtěl vychovat netraumatizovaný dítě, tak potřebuješ mít klidný těhotenství matky. Zmiňuje třeba, teď připravujem knihu Mýtus normálnosti, v květnu 2023 to má vyjít. A tam zmiňuje třeba nějaký indiánský kmeny, kdy k ženám v období těhotenství, když seš nervózní, nebo vzteklej, nebo zlej, tak ta žena je ochraňována, nesmíš se tam prostě přiblížit, protože si uvědomujou, jak důležitý to období je pro dítě. Pak je důležitý přirozený porod, žádný takový to průmyslový, jak to dneska známe, že žena leží na zádech s roztaženýma nohama, píchá se do ní chemie, nastříhává se a on tomu říká baby catching game, chytaj se děti. Pak fabrika na děti. Tak, pak jedem, protože stojí fronta dalších tady pacientek a je to vlastně nemocnice, že jo, je to všechno takový vlastně jako zdravotnický v rukavicích, že jo, je tam prostě ten manšaft a světlo a tohle to všechno. Pak první 3 až 5 let života v prostředí pečující, láskyplný, přítomný vlastně rodiny, kdy vlastně zjistí, že abys vychoval zdraví děcko, tak potřebuješ 2,75 dospělýho. To znamená, že matka na mateřský samotce v životě nemůže vychovat zdraví děcko, tak jak je to dneska nastavený. Protože musíme mít, proto musíme vydělávat. Táta je odjetej, často i máma vlastně to dítě hodí někde prostě daleko dřív, někam do nějakého systému a odjíždí někde taky vydělávat, aby vlastně měli na všechny ty věci. A poslední pro mě oči otevírající věc, je taky analyzoval nějaký vlastně kontexty, kde vyrůstají zdraví děti a říká, že v průměru kojej matky 4 roky. Jo, tak si představ vlastně, která dnešní máma si může dovolit kojit 4 roky. A nejenom, že dovolit... Já si myslím, že dnes jsou rady, když můžou 4 měsíce. No, a nejenom, že dovolit, ale myslím, že tam je právě i jakoby psychologická bariéra, kdy spousta moderních matek cítí to, že to dítě jim vlastně veme svobodu. A představa, že by kojili 4 roky, no ty, tak to jako ani náhodou, jo, prostě 8 měsíců, až mě tec nazdar. Takže, aby jsme teda se mohli začít uzdravovat, ty traumata jsou tady vlastně po generace, že jo, to jsou vlastně v rodinných systémech, že jo, člověk se narodí do něčeho prostě rozbitýho, je tam nějaký ožralej táta, domácí násilí, tak vlastně si to neseme dál a aby to bylo možné, tak vlastně se musí úplně přeorganizovat společnost. Pokud máme naplnit tyto 4 věci, na které ty vlastně lidi, kteří zkoumají téma trauma, to poukazují, tak si představ, co to je úplně jiná společnost. To prostě není odjíždění od pondělí do pátku, od nevidím do nevidím, někde vydělávám na to, abych o víkendu mohl někde utíkat do nějakého systému, děti dávám do jeslí, pak prostě do školy, vozím je na kroužky, rozvážím je, furt sedím v autě. To prostě, tam je domov nějaký. Myslím, že jeden z velkých problémů dneška je to, že spousta z nás ztratila pocit domova. Jsme vykořenění, nikam nepatříme, někde přespáváme, máme někde nocležnu. Do práce většina z nás dneska už si nedojde pěšky, už to není jako, že bys z patra druhého přišel dolů, otevřel si svůj krámek, nebo šel na pole, nebo zašel prostě někde kousek, ale musíš sednout do auta
a jedeš do nějaký centralizovaný montovny nebo kanceláře, kde trhákuješ to dítě někde. Pokud máš dítě, tak ho zavezeš někde, dost často taky si nedojde už pěšky, tak ho zavezeš někde do nějakého systému. Šílený stres samozřejmě, protože ty musíš být v práci a děcko prostě tady jo, družina a nevím co všechno. No a teďka, protože žijeme v systému ekonomické globalizace, který zvýhodňuje velký biznis oproti malýmu, tak spousta vlastně malých krámků už dneska není, nejsou tržiště, nejsou drobní zemědělci. Takže ty vemeš to auto a musíš jít do nějakého velkého nákupáku. Nemůžeš už pěšky si zajít do nějakého krámku prostě za barákem nebo na nějaký tržiště nebo nějakému svýmu zemědělci. A takhle ty, místo toho, abys měl domov, kde vlastně se znáš s těma lidma okolo a můžete si pomoct a můžete spolužít, tak vlastně jsi obklopený cizejma lidma, protože tam všichni jenom přespáváte a sedíš v tom autě a jezdíš takhle jako debil furt vlastně jako mezi těma, mezi tou nocležnou, mezi tím pracovištěm, mezi nákupákem a případně pokud máš děti, mezi nějakým tím vzdělávacím systémem a nevím, doktorama, poštou a úřadama, já nevím co všechno, ještě kam člověk jezdí. Ono to dost souvisí s tím, že to je taky velmi důležité téma, že z naší společnosti se opravdu vytratilo něco, co bychom mohli nazvat taková blízkost, že prostě chápeš, cestujeme tramvají nebo jdeme tím nákupním centrem a vidíme, jak jsme si my lidé velmi odcizení tak, že prostě se jí bojíme nějakého pohledu do očí, prostě jo. Podívat, nebo dokonce to, co mě dřív třeba moje babička učila v dětství, že je slušnost pozdravit, když potkám někoho, dnes zjišťuju, že už jako je to spíš zvláštní, že zdravím, jo. Tím, že jsem teda jako z Moravy a teď jako hodně času trávím tady v Praze, tak na Moravě ještě tam u nás jako jsme na to docela zvyklí, ale tady zjišťuju, že už to funguje trochu jinak. Ale možná je to i taky tím, že člověk je obklopený tolika lidmi, že by musel pořád jenom zdravit, ale ta podstata spíš vychází z toho. Počkej, že... ale Davida, kde vy bydlíte? Odkud popisuješ tu zkušenost svoji? Valašské Klobouky. Ne, myslím teď v Praze. Teď v Praze. V které části Prahy jste? Tak nejvíce se pohybuju tady na Vinohradech. Jo, tak si dovedu představit, že když bys ve Francouzské ulici někoho zdravil, že budou lidi, kteří si vlastně poklepou na čelo. Já žiju v Komořanech, což je vlastně vesnice, kde je to úplně přesně popisuje, že mě odpoví na pozdrav lidi, kteří tušejí, kdo jsem, ale pokud já pozdravím cizího člověka, co dělám velmi často, protože my jsme na sídlišti a vlastně je to tam takový, jakože se míjíme, tak často je to jako... Ty vole, o co ti jde, jo. Jako, ty že, po mně něco no, chceš. No. Nebo úplně vidíš ten, víš, tím periferním viděním vidíš jakože, co to je za debila tohle. A vlastně cítíš, jak je to vlastně jako špatně, jak se to vlastně jako podařilo, jo, že já se, promiň, že jsem ti skočil do řeči, ale ne, tohle je moje jako obrovský téma tím, jak já vlastně taky jsem vykořeněný, já jsem taky vlastně bezdomovec. Jo? Já pocházím z malého města v Sudetech, kde vlastně to bezdomovectví se táhne do roku 45, tam vlastně se něco přeseklo a je to tam prostě, tam alkoholismus, násilí, je tam prostě, jsou tam exekuce. Vidíš teďka, my jsme vlastně po prvním kole prezidentských voleb, kdy se hodně mluví o tom, že pana Babiše volili hodně lidi vlastně z těchto těch regionů, kde vlastně je něco přepnutýho. A téma odcizení a osamělosti je pro mě jako velmi, velmi jako bytostný. Zjišťuju, jak vlastně taky, jak je něco častý, tak to vyhodnotí naše mysle jako normální, tím pádem je to neviditelný. My tu osamělost nevidíme, neuvědomujeme si, že je to tak nebezpečný jako 15 vykouřených cigaret za den a že na následky kouření ročně umře na celé planetě 8 milionů lidí, přes 8 milionů. Na následky osamělosti to ještě nikdo nespočítal, ale je to vlastně šílený. Když se koukneš na Českou republiku jenom, tak je tady nějakých, možná se moc nespletu, když řeknu 4,5 milionu domácností, z toho 1,5 milionu singles. Prostě ty lidi jsou zavřený sami. A pak jdou ven a vlastně nikdo ani nepozdraví. Jo, tak jediný, co jim zbyde, tak dost často jsou to starý lidi, tak ty asi nekoukají na Facebook, ale tak si jako třeba posílají maily nebo koukají na televizi, kde vlastně jsou jim vyprávěny ty příběhy zase, že jo, a celý to jde vlastně jako tohle někam. Fakt to mi přijde tak zásadní téma, to je jako jeden z důvodů, proč jsem vlastně jako dobrovolník zapojený v projektu Tvořivá společnost, aby jsme jako, mně přijde strašně klíčové a zásadní, aby jsme my lidé normálně jako začali spolu mluvit, aby jako od spodu vlastně v té společnosti se začal se rodit takový ten nový počátek, ta nová vize toho, jak bychom mohli žít, ale ta vychází nejprve z toho, že lidé opravdu se začínají otvírat, že právě mizí ta cizost, protože vlastně ta cizost
nejistost způsobuje to, že pak neustále, no ono to souvisí s tou nedůvěrou. A tam, kde prostě ve společnosti, kde panuje obrovská nedůvěra, tam není vůbec prostor na to něco tvořit, tam není prostor na to se otevřít a prostě jako žít ten dobrý život, jak jsme se o tom vlastně na začátku rozhovoru bavili, co je to ten dobrý život. Že já si uvědomuji, že ten dobrý život především vychází z toho, že lidé žijí v prostředí, kde se nebojí být sami sebou. Dnes prostě k tomu, dnes, no to si myslím, že s tím asi dost souvisí, o čem mluvíš. A my jsme si vlastně ten dobrý život nedefinovali, což bychom měli. Teď asi nastal ten čas. Za tu dobu, co to sousloví používám, tak zjišťuju, že co člověk, to definice. Já jsem použil tu Aristotelovu, ale když bych to měl říct úplně jako polopaticky, tak je to to, že jsi obklopený, vlastně řeknu jinýma slovama, co jsi řekl ty, že jsi vlastně obklopený lidma, s kterýma ti je dobře, poněvadž jste si blízko, stojí to na důvěře a společně můžete tvořit věci, které vás naplňují. Freud říkal, milovat a tvořit je vlastně úplně nejjednodušší recept na dobrý život. A to je zase, jako, jak říkal Jiří Paroubek svýho času, už to možná nepamatuješ, dámy a pánové, kdo z vás tohle má? Kdo z nás vlastně dneska si může dovolit žít tam, kde bydlí? Víš, že nemusí vlastně vlastnit automobil, aby do něj každý ráno sedal a odjíždět někam hákovat, aby si mohl koupit krámy, který nepotřebuje. Že jo, to hezky říkal Tyler Durden v Klubu rváčů. Problém jako v současnosti je, že když o tomhle se jako baví s lidmi, tak oni často prostě říkají, ale ne, to není možné, lidi jsou tak zlí všichni, všichni jsou zlí, tady tohle. Ale já fakt si čím dál více uvědomuji, ono to asi souvisí s tím, jak jsi zmiňoval, že v květnu vám má být ta kniha o tom, o těch traumatech a tak dál, že jako to prostředí, když je traumatické, to, ve kterém žijeme, a to prostě, když se podíváme na filmový, traumatizující, když se podíváme na filmový průmysl, herní průmysl, i hudební průmysl, když vidíme, co jako tady vlastně, jaká kultura se tady vytváří, kde prostě všude vidíme samé příklady nějakého násilí, podvodů, nedůvěry, krádeže, tak to je jasné, že si pak lidé nevěří. Ale přece, kdyby jsme žili, kdyby ve společnosti bylo naopak prostředí, které je, já nevím, jak to říct, mírotvorné, které je tvořivé, tak lidé sami jako přece, když vidí ty příklady dobra kolem sebe, tak sami tím začínají žít. My dnes těch příkladů dobra je velmi málo. A proto i toho dobra mezi námi je málo. Kdyby byly, tak se sesype ten konzumní systém. Ten systém, který tady dneska máme, má podstatný jméno, ale je to Voldemort. Nesmí se vlastně jako to slovo vyslovovat, tak mluvme o konzumní společnosti nebo o materiální společnosti. To se naučil mimochodem od Matého, který se slovu kapitalismus vyhýbá, ale vlastně ho hezky kritizuje. A celá ta vlastně kniha, kterou teďka připravujeme, je o tom, jak nás vlastně, to řekne česky, makes us sick, jako, jak vlastně jsme nemocní v důsledku kapitalistické společnosti. A to je společnost, jak jsem tady začínal tu definicí, dominance bílého muže, patriarchální společnost, kdy vlastně všichni jsme traumatizovaní ve smyslu odpojení od svých emocí. To ještě možná podstatný říct, jo, že důsledkem traumatu je to, že se člověk vlastně odpojí od svých kontrolek, který mu říkají, kdo je, co je správně, co je tak, jo. Že vlastně ty zase vždycky hrozně hezky otevřeš další téma, mi přijde. Že my se vlastně rodíme s dvouma konfliktníma potřebama jako děcka. Potřebou autenticity, být tím, kým jsme, být napojený vlastně na sebe. Protože bez toho bychom zemřeli, že jo, když bychom necítili, že máme hlad, že máme žízeň, že potřebujeme, že jo, teplo obejmout a tak dále. A potřebou vazby, což je další klíčová potřeba. Pokud bychom necítili magnetismus, necítili bychom potřebu se přimknout k někomu velkému, tak vlastně nepřežiješ v té divočině. Takže máme tyhle ty dvě potřeby, které jsou ale konfliktní, protože ty jako individuum chceš a potřebuješ dělat spoustu věcí. Jako dítě třeba křičíš, že jo, protože to je tvůj jazyk. Ty vlastně brečíš, pláčeš, voláš, aby vlastně dostal, co potřebuješ. Ale to se nedělá, musíš být ticho a hodnej chlapeček a nezlob a vrať si do svého pokoje a přijď, až budeš normální a všechny tyhle ty výchovní vlastně pokyny. Takže se stane to. To je vlastně o tom, že dnes ve společnosti panuje takový strach z toho se vyjádřit. No to jako už jako staletí, ten strach panuje, tisíciletí možná i.
Takže se vlastně stane to, že ty tu autenticitu vyměníš za tu vazbu. Takže oni tě vlastně jako přijmou, ty jsi ten hodný kluk, taky hezký slovo, hodný přijetí, nezlobíš, nejseš zlo. A jsi pak takovej ten, co vlastně ani nerozumí tomu, co mu to tělo signalizuje. A proto v tom životě je to vlastně strašně krásný pozorovat a velmi jednoduchý. Kolik my děláme v životě blbých rozhodnutí, kolik lidí vleze do nějaký práce, která je úplně mimo, kterou vlastně i to na nich vidíš, že prostě dělají něco, co by neměli dělat. Jo, 8 z 10 dneska statistiky říkají, lidí se věnuje práci, kterou nemají dělat. Vlezeš do vztahu, který vlastně s člověkem, s kterým vlastně vůbec nemáš být. Jo, děláš jedno blbý rozhodnutí za druhým. Proč? Protože jsi vlastně odpojený od těch blikátek. Ono to jako bliká, volá to na tebe, že jo, někdy ti buší srdce, někdy ti stojí chlupy, někdy se ti roztáhnou zorničky, někdy prostě rozhazuješ rukama a meleš jak blázen, jo, že tam je takových vlastně signálů, který ale ty neslyšíš, necítíš, protože jsi hodnej kluk a snažíš se prostě zapadnout. Že my vlastně žijeme v prostředí, které je nám ve skutečnosti absolutně nepřirozené, je nám cizí. Já bych to přirovnal asi jako tomu, jako kdyby si vzal akvarijní rybičku a místo toho, aby jsi měl v tom akvárii, tak ji zavřeš do klece. Jo. Máš mít kanárka. Ale máš nějakého vlastníka klece, který ale vlastně získává moc z toho, že má ty rybičky v té kleci a čím víc těch rybiček má, tím je vlastně mocnější, protože je sám taky odpojený, ale uvěřil, že tu díru, kterou v sobě cítí, že čím víc jsi odpojený, tím víc pociťuješ vlastně prázdnotu, úzkost, depresi, díru, tak vlastně uvěříš víc ještě, o to víc uvěříš, že musíš mít, aby jsi vlastně mohl být. To, že ty seš od sebe odpojený, znamená, že ty vlastně nemáš moc sám nad sebou. A ti lidé, co jsou tady na vrcholu, přesně. Ty tu moc předáš někomu. Přesně, ty když nemáš moc nad sebou, tak potřebuješ mít moc nad druhými. Že vlastně touha pomoci je důsledek vlastní bezmoci. Krásně, to jsem si někde tak zapsal. Tečka a můžeme to skončit, protože to, co řekl. Ale když si vlastně tohle uvědomíš, že tady máš teda systém elit se svými pomocníky a pak my zmatený dav, který místo toho, aby jsme byli v tom akváriu, tak je naháníš do těch různých klícek, kde jsme vlastně, naší rolí má být poslušným vlastně dělníkem v továrnách a pak případně v dobách válek poslušným vojákem. Proto existuje i moderní školství, že jo, kde vlastně stále ještě v 21. století vedeš děti k podřízení se, k poslušnosti, k to, aby povinnost nadřadili nad to, co chtějí dělat, na to, aby slyšeli na cukr a bič. Už ten vlastně vzdělávací systém je už vůbec jako to první prostředí, které to dítě, když jako není to tak dlouho, co jsem maturoval a pamatuju si na to, kolik věcí jsem se musel učit, ačkoliv mě vlastně vůbec nezajímaly a nedávaly mi smysl. A co to pak ve skutečnosti, ale v praxi znamená, že člověk je nucen se v tom prostředí právě odpojovat sám od sebe. Odpojovat cílem, se od toho, co chceš. Ano, vlastně. To je cílem školního systému, odpojit tě od sebe, protože kdybys byl napojený na sebe, tak nepůjdeš nikdy k pásu, nepůjdeš nikdy dělat do banky. Nepůjdeš nikdy do politiky, tak jak ji dneska známe, jo? Nebo pokud tam půjdeš, tak tam půjdeš vlastně s úplně něčím jiným. A ty se vlastně tam odpojíš od sebe a pak začneš chápat, že je to vlastně normální, že to tak má být. Koukneš se na ty druhý a vlastně seš v Matrixu. Jo. Že jakoby hezká metafora, nebo vlastně ještě starší metafora je Platonova jeskyně, asi znáš. Platon vlastně popsal nás vlastně tenhle ten tradiční způsob výchovy vede k tomu, že životy prožijeme tak, že sedíme v jeskyni přikovaní v řetězech, kde koukáme na zeď, kam nám vlastně promítají různý vlastně jako obrazy. Nikdy jsme nic jiného nepoznali, takže to vlastně je pro nás ta norma, je to náš svět. Ale jo, máš vlastně nás přikovaní v těch řetězech, pak je nějaký jako oheň a zatím jsou nějaký vlastně elity, který takhle nám vlastně vysílají na stěnu stíny, který my považujeme za realitu. Vlastně. A my víme, že prostě tak to je. A pokud mě někdo řekne, že to je jinak, tak sakra bojuju za tu pravdu. A Matrix byl vlastně novodobá, myslím, tu trilogii nebo čtyřlogii už teďka, nebo už nevím, kolik toho je. Tak vlastně to byla novodobá vlastně metafora nebo novodobý obraz toho, jak my dneska žijeme, že v Matrixu byla umělá inteligence, která způsobovala to, že lidi vlastně byli těma poslušnýma členama té společnosti. My dneska nemáme ještě tu umělou inteligenci, aby nás tak moc řídila, ale máme ten
metapříběh, nějaký ten narrativ, který nám vlastně je neustále podsouván, že to tak jako je. A my vlastně jako poslušní vojáci jdeme v šiku za tím, co nám je vlastně sdělováno a podsouváno. A mně přijde, že to, co je charakteristické pro dnešní dobu, a toho já si vlastně nesmírně cením, že my tady se o tom spolu bavíme a ve skutečnosti tohle se už jako děje všude, v různých jako skupinách, na internetu, čím dál více tyhle rozhovory. Tyhle rozhovory se začínají dít a to si myslím, že je vlastně jenom takový jako signál toho, že opravdu my teď žijeme v době, kdy to ale můžeme změnit. Jakože prostě ještě před, já nevím, myslím si, že před 100 lety lidé neměli úplně takovou potřebu se o těchto tématech bavit, ale to spíše hlavně proto, protože to všechno bylo skryté. Ale to, co dnes se děje, mně přijde, je to takový proces odhalení. Že ty elity dlouhodobě se to považovalo za konspiraci. Ale teď už je to tak očividné, že považovat to za konspiraci už může jenom člověk, který fakt předtím zavírá oči, který to jenom nechce vidět. Ještě pozor, myslím si, že tady je relativně, možná se pletu, ale nebo možná ti nerozumím jenom, tak já to řeknu, pak mě když tak opravíš. Myslím si, že tady relativně nedávná historická paralela zhruba 100 let naspátek. Byl teďka hezký seriál, sledovali jsme doma, jsme se o toho nemohli otrhnout, Babylon Berlin, neviděl jsi to? Kde se snažili vlastně populárně ukázat, co se dělo od krachu New Yorkské burzy po, teď jsou asi čtyři série toho seriálu existují, teďka je to v roce 31, 32 třeba, nevím ani, ale záměrem toho autora údajně je zpracovat to až do roku 38. A ten seriál začíná pár týdnů před krachem New Yorkské burzy, odehrává se to v Berlíně a vidíš velmi názorně, jak moc se vlastně ta tehdejší doba podobá tý dnešní, ty 20. leta, vlastně spousta radovánek, jo, lidi kalej, na jedné straně jsou takový ty ultrabohatý elity, který už nevědějí co, jak prostě jezdějí na lovy a různý prostě bály pořádají, na druhé straně šílených, chudejch prostě lidí, že jo, nebyly tenkrát ty sociální systémy, takže prostě měl nějakou jako banální nemoc a umřel, protože jsi neměl na doktora. Ta společnost začínala být, protože se rozevíraly ty nůžky, obrovsky rozdělená, takže si měl už fašismus, se tam objevoval ty různý jako Hitlerjugend, ASA jednotky a komunisti tam prostě demonstrovali. Pak tam byli monarchisti, Babylon Berlin, tím se myslím, že snažili tvůrci říct to, že to byl fakt Babylon, že vlastně ten Berlín byl plný Rusů, Ukrajinců, Arménů, Francouzů, prostě, že to bylo vlastně, že to vlastně jako skvělý život, ale víš, jak to dopadlo, že vlastně krachla New Yorkská burza, obrovská vlastně jako beznaděj, obrovská nedůvěra v systém, obrovský nárůst extremismu. 1934 New Deal ve Spojených státech, to znamená, že poprvé v historii kapitalismu začal ve velkým do kapitalismu vlastně zasahovat stát, začaly se regulovat banky, regulovat kapitál, začaly se hlídat takové ty věci, které způsobily ten krach. V Evropě tam se to už neubrzdilo, takže Hitler, druhá světová válka, 72 milionů mrtvých, následně komunismus na východě, na západě sociální demokracie, a tak dále. Jenom chci říct, že už to tady nějak jako by v historii bylo. Jo? Že teď možná v něčem je to jiný, je to daleko komplikovanější, těch krizí je daleko víc. Jo? Je de facto jako okrk, už teďka si myslím. Ať už je to ta jaderná hrozba nebo nárůstý umělý inteligence, která vlastně hrozí tím, že vlastně... To je takový sklon ke technokratuře, kdy... To je dobře, že zmiňuje, že možná vlastně, když bychom se snažili distilovat to, co se děje na ty prvočinitele, tak si myslím, že jsme vlastně teďka na křižovatce, kdy se rozhoduje, jestli budeme pokračovat v té růstové ekonomice. Vlastně jsme se nebavili ještě o ekonomickém růstu, který teďka je natřený na zeleno a prostě se jede, pumpuje se vlastně ekonomika. Pak je to taková ta vize toho technooptimismu, kdy vlastně je nám předstíráno, že vlastně nic nemusíme řešit, protože všechno vyřeší umělá inteligence a přesune. Až to tady vybydlíme a zničíme, tak se přesuneme do metaverzu a pak teda ve finále třeba jako na Mars, který už se teďka jako zkoumá a připravuje se to tam pro pár lidí. A nebo začneme žít, kde bydlíme. Začneme lokalizovat naše životy, začneme znovu spolu fungovat, jak už to tady několikrát říkal, začneme se bavit. Začneme se zdravit, začneme
hledat naše kořeny, začneme budovat domovy, začneme znovu budovat místní ekonomiku, aby jsme spolu bohatli místo toho, že bohatství je odsáváno někam, někam vlastně, kde ani nevíme kam, že jo, těma nadnárodníma společnostma a miliardářema. Což mi přijde jedna z důležitých věcí taky, která by potřebovala nasvítit. Jak, jak vlastně vzniká bohatství a jak vzniká chudoba, protože jedním z metapříběhů je příběh o svobodné vůli, kdy vlastně si každý sám může za to, jak se má, kolik toho má, že jo. Když jsi šikovnej, tak prostě může se stát miliardářem, což je něco, čím bychom se měli stát. A pokud budeš prostě trouba, tak můžeš skončit klidně na ulici. A ono to tak není. No, to funguje trošku jinak. Je to jeden, vlastně jeden z takových těch PR příběhů elit, který nás vlastně udržuje v tom otroctví, v tom, v té kleci s těma rybičkama. To je hezká metafora, mimochodem. To je ten paradox, jako v tom, že dnes prostě, že jo, jsou ve skutečnosti ty elity, ty, které vlastní jako opravdu prostě 10 nejbohatších mužů světa vlastní tolik, to 3,7 miliardy nejchudších lidí na planetě. Ty, když to někde zmíníš, tak ale lidi na to mají pohled, ty jo, jako, jako obdiv, jako že, ale víš, jak to dokázali, protože oni a ty závidíš, chudáci. Ty závidíš, nejseš ty komouš. Ještě postkomunistický zemi hned dostaneš nálepku a končíš. Přesně, jako nemůžeš o tom mluvit, ale ve skutečnosti my třeba v rámci tvořivé společnosti se bavíme o tom, teď je to v pořádku mít soukromé vlastnictví, to je v pořádku, jako nemůžeme žít ve společnosti, kde moje lednička bude i tvoje lednička, moje peněženka bude tvoje peněženka, ne, to je normální, ale je třeba, aby tady existovala alespoň nějaká míra kapitalizace, to znamená, jako v okamžiku, kdy už vlastníš třeba více než 100 milionů, tak už to nevlastníš proto, aby si mohl dobře žít a aby si mohl ovládat. A to si myslím, že je jenom ta podstata, možná jedno, jako ta jedna malá věc, která kdyby se ve společnosti změnila, tak se tím pádem změní strašně moc věcí a myslím si, že k tomu my směřujeme, k tomu, aby to bohatství, které se skoncentrovalo na vrcholu, aby se zpátky rozdrobilo v tom smyslu, aby jako jsme, protože dnes je jako ta elita vlastně žije na zádech většiny lidí. Tady cítím ještě potřebu říct, proč je to problém. Já souzním, ale souzním možná, protože mám napřemýšleno trošku a už jako rozumím, ale myslím si, že když bych byl tady normální postkapitalistický, postkomunistický běžný Čech, tak bych řekl, ty závidíš, no jsi komouš prostě. Ty jim chceš sebrat to, ty výsledky, ty jejich tvrdý práce, že oni opravdu se snažili. Ten problém je v tom, že čím víc se, ty jsi to tady měl v těch notách, takže já se kouknu do poznámek, jo, že čím mrkni. Ptal ses na nerovnosti, jo, že čím víc se rozevírají nůžky mezi bohatýma a chudejma, čím víc, čím čím víc ne, je, čím blbějíc je rozdělený vlastně bohatství, výsledky práce, tak tím rychleji klesá kvalita života v 12 parametrech. Já jsem si dneska jenom jako připomněl, který to jsou. Jo. Fyzické zdraví, psychické zdraví, závislosti, úroveň vzdělání, míra odsouzených, obezita, důvěra, společenská mobilita ve smyslu schopnosti se prostě z chudýho stát bohatým, komunitní život, násilí, těhotenství náctiletých a blahobyt dětí. Já jsem někde viděl krásný graf, že no, možná já to mám taky vlastně v té knize jako empiricky dokázáno, že čím víc vidíš to v, čím větší je nerovnost, tím víc rostou sociální problémy. Přesně. Něco takového. Vidíš to v prostředích typu Spojené státy, Jižní Afrika, tam, kde je v Latinské Americe. Mně se otevřely oči, když jsme v roce 2001 cestovali z Kalifornie do ohňové země a projíždíš vlastně celou Střední Amerikou, Latinskou, kde tenkrát ještě ty rozdíly nebyly tak drastický v naší části světa, jako jsou dneska, už se to celkem začíná podobat, ale jednoznačně ty vidíš na jedné straně takový ty ghetta zabranou, jak se tomu říká, gated community, že máš prostě, jo, že se nedostaneš dovnitř bez toho, že by tě prověřili a musí si někdo pro tebe přijet. Je to prostě za plotem, za bránou, dost často, já nevím, Guatemala, Salvador, Honduras, máš takový ty jo, žiletkový dráty, nebo to sklo napíchané v těch betonových zdech, takový ty ostrý přibojový plemena, máš tu prostě ochranku, normálně jako neprůstřelný vesty a takový prostě, jo, že ti dochází, že tady fakt jako nechceš být, tohle není místo, kde bys mohl žít dobrý život, tady se fakt jako bojíš, jo. A prostě neprůstřelný skla, že nebo Brazílie taky jako hezký místo, že jo, São Paulo, tak si prostě, když jsi bohatý, pořídíš si helikoptéru, radši aby ses vyhnul tomu jako nebezpečí.
tak problém je v tomhle, že pokud, a je to vlastně jeden z důsledků toho Voldemorta, volného trhu, jak se mu říká, že vlastně kapitalismus má mnoho odstínů šedi. Ty můžeš mít takovej ten, co tady byl po druhé světové válce, do nějakých 80. let v západní Evropě, byl velmi regulovaný, sociální demokracie, podpora v nezaměstnanosti, v chudobě, v nemoci a já nevím, co všechno. Což je všechno snaha vlastně zmírnit ty nejhustší důsledky toho neregulovaného kapitalismu, toho takzvaně, někdy se říká laissez-faire, kapitalismu volného trhu, který jehož důsledkem právě je to, že zrychluje bohatnutí ultrabohatých na úkor chudých. Takže jakmile začneš rušit všechny tyhle ty takzvané regulace, jak se tomu říká, což je slovo, které v postkomunistických zemích nemáme rádi, protože si ho spojujeme vlastně s komunismem, kdy se jako hodně regulovalo. Myslíme si, že bychom měli být všichni svobodní, protože věříme v tu svobodnou vůli. To znamená, že podnikatel je prostě úspěšný, protože zabral. Nedochází nám, že to bohatství vlastně vzniká úplně jinak. Tak jako při hře Monopoly nebo Rostíha sásky, tam si to můžeš posahat, že když už máš nějaký stáje, tak pak už vlastně ty, co ty stáje nemají, tak mají prostě smůlu. Ti už mě nebudou. Tak vlastně velký průser dneska, co já vidím, ten základ je to, že jsme zpátky v roce 1928-9, to, že žijeme znovu, začalo to v roce 73 pučem v Chile, rozjelo se to pak v 80. let nástupem Reagan-Thatcherova, který vlastně tu filozofii, někdy se používá termín neoliberalismus, rozkřikli do světa. A když pak zkrachoval komunistický experiment, tak vlastně tady vyhladovělí vlastně lidi bylo velmi jednoduchý nám pomocí propagandy a PR vysvětlit, že korporace je nejvyšší vývojový stádium vlastně podnikání a že prostě jsme teďka tak svobodní, že si můžeme koupit Coca-Colu a McDonald's, což jsme předtím nemohli. Tyvo, to prostě, jak my jsme potom toužili, taky to byla sranda. A zpátky jsme vlastně v tom druhu kapitalismu, který vlastně má na jedné straně prostě ty ultrabohatý a tady těch ultrachudí, rozevírají se nůžky, otevírají se ty pocity nespravedlnosti, nedůstojnosti, bezmoci, nedůvěry a důsledkem tohohle je to, že stoupá extremismus. My si volíme ty různý až jako fašistické strany demokraticky, že jo, Hitlera si taky zvolili, to bylo vlastně úplně stejný. A logickým vyústěním je pak válka. A to není dobrý život, to je konec. A právě ty si tady zmínil tu dobu těch 30. let a mně přijde jako to zásadní, v čem je tahle doba jiná, je to, že dnes máme reálnou možnost volby. Reálnou možnost volby proto, protože máme mnohem větší přístup k informacím. Je mnohem více lidí, kteří chápou to pozadí. Plus do toho všeho máme historickou zkušenost právě těch 30. let, kterou si stačí opět připomínat a stačí si jenom jako vzpomenout na to, že tady tohle se tady už skutečně dělo. A když si to teda takhle... A právě proto mi se líbilo, že ty jsi zmínil během rozhovoru, že jsme v období na křižovatce. Že my v rámci projektu Tvořivá společnost to vnímáme úplně stejně. Mm-hmm. Proto děláme ty konference. Například poslední konference se jmenovala Naše záchrana je ve sjednocení. Mm-hmm. A byla překládána na 150 jazyků a její smysl byl v tom, aby jsme si opravdu uvědomili, že my máme možnost volby. Jo. Buď můžeme proti sobě bojovat, tak jak se tomu stalo ve 30. letech, lidé si prostě zvolili. Zvolili si tu cestu boje, konfrontace, vyústilo to do toho konfliktu. A teď my jsme opět v té samé pozici. Buď budeme nejprve bojovat kvůli tomu, že mocní tady chtějí něco ovládat, poté později vlivem všech změn, které na planetě probíhají, budeme bojovat o zdroje, a nebo naopak můžeme konečně vytvořit prostor pro ten mezinárodní dialog, pro tu mezinárodní spolupráci a můžeme pochopit, že bez ohledu na to, z jakých kultur pocházíme, tak máme ten společný morální základ, máme v sobě tu lidskost a to je to, co nás spojuje, to je to sjednocení. Lidé pořád nechápou, co je to sjednocení, myslí si prostě, že to je jako ta obdoba toho komunismu, ale ne, to je prostě otevřít se, aby se ty národy otevřely, aby už jako tady přestalo být nějaké rozdělování na dobrý západ, špatný východ a naopak na východě si zase říkají dobrý východ, špatný západ. Ne, ta planeta je jedna a když se podíváme na tu planetu z vrchu, tak zjistíme, že ty hranice, které my tady máme, oni z vrchu nejdou vidět. A to je ta podstata. Takže nevím, jaké ty máš k tomu teď myšlenky, co jsi zapsal. Jak bys to okomentoval? To už se do tečky nevejde, ale
Ale krásný věci říkáš, no. Hele, jeden z takových těch, já si kývu a říkám si, tyjo, jasný, je to tak jasný, co s tím? A inspirovat, aby a to bylo stejně jasný, vím, tak vím, jako vím, je to pro nás dva i pro další lidi. Snažil jsem se v té knížce jako do hloubky to popsat. A jedna vlastně z překážek tomuhle tomu, aby se tohle stalo, jsou právě takový ty metapříběhy, ta mytologie našeho systému, to, co nám je vyprávěno, to, do čeho jsme se narodili, to, co tady má už vlastně několika set letou i historii. Objevilo se to tady z nějakého důvodu v době raného kapitalismu a křesťanství. To, co mám na mysli, je mýtus oddělenosti, který říká, že lidská společnost je něco a příroda je něco, je to separé. Příroda není, když bych teda se zaměřil jenom na ten jeden aspekt té oddělenosti, samozřejmě všechno je oddělený, mysl je oddělená od těla, duše je něco úplně mimo, že jo? Když jdeš do zdravotnického systému, tak vidíš, že všechno je prostě v přihrádkách, že tam není jeden člověk. Když jdeš do školského systému, tak taky vidíš po předmětech, děti po věku, všechno je vlastně ve škatulkách. A když se podíváš vlastně na to, jak to bylo od nepaměti do nějakého 16. 15. století, tak země byla matka, Pachamama. Myslím, že v jazyku Lakotů existuje termín Mitakuje Ojasin, kterým oni říkají všechny mé vztahy, kterým se snaží vyjadřovat to, že jsme všichni příbuzní, že všechno souvisí se vším, že vlastně ptáci, zvířata, rostliny, řeky, hory, všechno má svoji duši. To je něco, k čemu my se zase musíme na nějaký úrovně vrátit, protože pokud se k tomu nevrátíme, tak budeme dál přírodu považovat za něco odděleného, co je možný vlastně dokonečna drancovat. Budeme dál na přírodu nahlížet jako na bezednou ledničku, z který si můžeme kdykoliv cokoliv vzít a na bezednej koška můžeme cokoliv nasypat, což je dnešní stav vlastně a jedna z důležitých příčin vlastně toho dnešního zmaru, že ta příroda je natolik nemocná, že jsme nemocní i my. Mm-hmm. Jo. Ale to jsou vlastně už pak takový ty opravdu jako mýtus svobodné vůle, oddělenost, tak ještě mytologie pokroku, že vlastně neustále musíme jít dopředu, proto furt musí být nový, každý rok nový iPhone, jaký ještě udělátko prostě vymyslíme. Jo. Tak si myslím, že se potřebujeme podívat do této mytologie, pokud se nějak chceme posunout. A pak mě zaujal, že jak říkal, co je jinak oproti těm 100 let naspátek, tak já jsem jako jedna vlastně v té mý knize opěrných bodů je integrální teorie, která popisuje evoluci vlastně lidstva a toho, jak se organizujeme s ostatníma. A tam vidíš, že vlastně jsme ušli nějaký krok a že tady zhruba na přelomu 20. a 21. století se začala objevovat nová fáze, která tady nebyla do té doby. Lidi vlastně s celostním náhledem, který začínají chápat ty věci, o kterých se tady bavíme. To, že vlastně je potřeba se zacelit to odcizení. Odcizení od sebe, odcizení od druhých, odcizení od práce, že znovu je potřeba začít pracovat ve smyslu tvorby, ne hákovat, aby jsme si koupili nějaký blbosti. A odcizení od přírody. Tohle je jako vlastně čtvero odcizení, který je potřeba začít zacelovat. A čím víc to cítíš, tak tím míň seš vlastně zmatený v tom davu, protože neustále, jsme si říkali, rozděl a panuj je vlastně od pradávna nejlepší způsob, jak vlastně z pozice elit ovládat zmatený dav, je vymyslet nějakého nepřítele. A to vlastně se vždycky dá. Vždycky můžeš nějakého migranta, cikána, rusáka dneska, já nevím co všechno, prostě muslimové jednu dobu byli, že jo, a pro nás v křesťanské tradici to dlouhodobě, myslím, že budou. Tak čím líp my se napojíme na sebe, jeden na druhýho, na přírodu a na práci, tím imunější, je to správně česky, vlastně budeme vůči propagandě, která se nás snaží rozdělit. Vůči všem problémům, které vznikají. Protože ty problémy vznikají právě, nebo ta neschopnost ty problémy řešit je důsledek toho, že prostě spolu nezdílíme ta řešení. My je spolu nehledáme. Jo, tak.
Přesně, ale myslím si, že jako by, že toho je víc, jo, že jeden z problémů té rozdělené společnosti, toho, že se nezdravíme, že se neznáme, je obrovský nárůst jednostranné komunikace, který začal vlastně už rádiem asi ne, ale televizí, že v 50. letech. A dneska vlastně vem si, kolik komunikace je tohodle toho ranku, že my dva vlastně živí lidi si tady povídají. A kolik komunikace je to, že čumíš do obrazovky a necháš na sebe něco působit. Hmm. A vlastně nemáš možnost té interakce. Hmm. A pokud jo, tak je to nějaký takový ty zkratkovitý na Facebooku nadávky. Víš, že a pokud nemáš tuto možnost, tak vlastně ztratíš tu dovednost. Je to jako vlastně, když necvičíš svaly, nebo když mluvíš cizím jazykem a teď 20 let v tom jazyku vlastně nejseš, tak to je pryč prostě. My nejsme schopní vést dialog. Jsi to tam taky měl někde, jako jak vést smysluplný dialog. Přesně, no. Přesně. A ty už se nadechuješ k té tečce, ale ta je takových ještě, bychom možná měli jako pokračovat, jo, že ještě Social Dilemma, ještě chci zmínit, dokument. Viděli jste o vlastně fungování šmírovacího kapitalismu, sociálních sítí, viděl jsi? Ne, ale klidně ještě tam je, něco řekl. Tam je taková hezká scéna, kterou my jsme tady dneska taky spolu zažili. A to je to, že mikro zažili. Nebo možná nevíš, že jsme zažili, já ti teďka řeknu. Že vlastně za někým přijdeš a teď mu začneš něco vlastně líčit. A ten člověk má jakou tu kamelu tvář a vlastně ti vůbec nerozumí. A ty, co to kecáš, vlastně, to je úplně jinak. A na tom oni se snaží v tom dokumentu krásně ukázat, jak my dneska pro informace si chodíme víc a víc na internet. Jenomže na internetu, ať už je to Google nebo sociální sítě, tak se ti zobrazují ne informace, ale to, na co nejpravděpodobněji klikneš. Takže vždycky je to nějaká do určitý míry dezinformace, propaganda, nějaký příběh, který tam vlastně někdo vrhá, aby tě někam dostal. Je to jako by vytváří se ty bubliny tím, tak. Že každému se vytváří to, co si úplně algoritmus myslí, že přesně, se ti bude úplně jiná realita, úplně jiná. Představ si, jako že jdeme do Wikipedie vyhledat termín oddělenost třeba. Jo. A teď ty tam máš to, že je to XYZ a já tam mám ABC. Jo. A teď přijdeme ke stolu a máme se bavit vlastně o nějakých vlastně úplně jiných věcech. Ale na těch nejpodstatnějších vlastně, na tom jako paradigmatu, na tom prazákladu, my jsme úplně vlastně jinde, takže se nemůžeme domluvit. A ta společnost je strašně rozdělená dneska a bude hůř. Vzhledem k tomu, jak fungují Šošana Zubov, je taková vlastně paní, která etablovala termín surveillance capitalism, šmírovací kapitalismus, kdy popisuje, jak tohleto vzniklo původně v Google, pak s tím přišel Facebook, Microsoft a další vlastně tyhle ty korporace. A říká, že to je něco, co je potřeba regulovat, podobně jako zakázat vlastně, podobně jako regulujeme obchod s drogama nebo s lidskými orgánama, že to je vlastně jako by jeden z nejnebezpečnějších procesů dneška. Mm-hmm. Protože seš pak seš už tak zmatený, že už vlastně jako nevíš co. Jo. A to je taky jinak oproti těm 100 let naspátek. Že jo. Tam byli, všichni četli jedny noviny, nebo že jo, měli, komouši měli svoje, já nevím, fašisti měli svoje, bylo tam prostě pár plátků, tak se mohl kouknout do těch novin a vlastně to tam nějak bylo, ale teďka máš prostě jako že je přemíra informací a ta přemíra informací způsobuje takový zmatek, chaos, roztříštěnost. Kdyby to byly informace, Davide, jo, ale oni to jsou ty různý příběhy, který často nemají s informacemi nic společného. To jsou vlastně často smyšlené věci. Přesně, a v tom já vidím i podstatu, zase takový další smysl, jakože toho, co my děláme v rámci tvořivé společnosti, že problém není v tom, že by jsme byli jiní, ale že prostě jsou tady různé, jo, je tady, já nevím, uvedu příklad, je skupina lidí, kteří třeba sledují nějaký hlavní proud médií, mají určité spektrum informací, podle toho spektra informací se rozhodují, podle toho žijí. Pak tady máme jinou skupinu lidí, sledují jenom nějakou alternativní scénu, zase úplně jiný tok informací. A teď ten problém není v tom, že by se ty dvě skupiny, že by jedna byla lepší a druhá horší. Ne, ne, ne. Každý mají jenom jiný spektrum informací, který sledují. A ta podstata, to vnímám, podstata dnešní doby a podstata toho sjednocení je v tom, aby jsme konečně začali chápat, že my si nejsme nepřátelé tím, že máme jiné informace. Že my spolu jednoduše potřebujeme teď najít tu společnou řeč a začít vést ten dialog. Protože právě tehdy, kdy zůstáváme v tom paradigmatu, já mám takový názor a vy všichni ostatní jste špatní, tak to způsobuje ty velké války a velké konflikty. A
teď my jsme jako v tom momentě toho střetu ano. nějakých určitých civilizačních modelů v tom ano. světě a zároveň střet je i mezi lidmi jako takovými. Přesně. A proto ta doba si nás žádá právě o to, aby jsme se vrátili k tomu jednotnému celostnímu vnímání světa, tedy jo. k tomu, že začneme jo. spolu vést dialog. Tak, tam mi přijde podstatný to, aby tohle bylo možné, tak je potřeba se bavit o tom traumatu, o tom, že jsme vlastně všichni podobně zničení a že pokud se nenapojíme, tak vlastně budeme neustále spolubojovat. Protože už jenom mít pravdu je forma boje. Protože pokud já mám pravdu, tak ty nemáš. Mm-hmm. Víš? Mm-hmm. Takže jít do toho, že prostě... Jo, ale zase všechno souvisí se všem. Takže čím víc já jsem odpojený, tím víc jdu do různých forem bojů. Mm-hmm. A jak jsme se o tom bavili, prostě rozdělit lidi je vlastně nejlepší způsob, jak nahonit vlastně zisky, což je to, o co traumatizovanému lídrovi jde. Mm-hmm. A je to tady vlastně po generace ty traumata. Mm-hmm. A takže tím si myslím, že bychom mohli završit tento náš rozhovor a velmi příjemné povídání, že mě z toho vychází jako ta hlavní pointa toho, že tahle doba nás volá nebo je pozváním k tomu, aby jsme už konečně pochopili, že vzájemnou konfrontací, vzájemným bojem nemůžeme nikdy docílit toho, že budeme šťastní a spokojní. No. Ačkoliv si to obě dvě strany přejí. Vždycky si každý člověk, každý zdravý člověk, já věřím tomu, že 95% lidí na této planetě si přeje žít šťastný život. A když přesměrujeme tu naši pozornost k tomu, jak tedy začít šťastně žít, tak se nám to i podaří. A v tomto směru jsem rád, že existuje i projekt Tvořivá společnost, který ukazuje, že ve skutečnosti takových lidí je po celém světě velmi mnoho, protože tento projekt funguje ve 180 zemích světa. A bez ohledu na to, že lidé pochází z různých společenských nějakých systémů, tak nacházejí společnou řeč. A to si myslím, že to je ta jediná cesta, jak předejít tomu, aby tady žádné konflikty, ať už o přírodní zdroje nebo o území, aby nic takového nevznikalo a aby jsme konečně se evolučně posunuli na tu novou úroveň, na tu úroveň, kde se budeme rozvíjet a ne tak, jak je tomu dnes, kdy místo rozvoje degradujeme. Souhlas. Mně se na tom i jako líbí, jestli můžu já za sebe tečku. Tečka by možná měla být jiná, ale mně přijde ještě důležitý říct to, že přijde mi, že to nejmenší, co každý z nás může udělat, je začít žít tam, kde bydlím. To znamená zaťukat na souseda, pozvat souseda k sobě, začít zdravit lidi na ulici, začít tam trávit víc času, místo toho, že odjedu někde na vejlet o víkendu, tak prostě tam bejt a zkusit si, pokud mám děcko, tak přes děcka, pokud mám psa, tak přes psa. Pokud jsem nejtěžší introvert a nemám ani děcko, ani psa, tak se kousnu do ruky a stejně vlastně se dám do řeči. A můžu zatlačit na místní zastupitele, aby je hrozně hezký termín konviviální, nevím, jestli na to narazil, z latinského convivere, žít spolu. Ivan Iljič byl rakouský filozof, tak zavedl tenhle ten termín pro aktivity a procesy a infrastrukturu, která svádí lidi dohromady. Takže konviviální vlastně struktury a aktivity je cokoliv, co svede lidi dohromady. Takže to může být hřiště, kavárna, trh, zastávka hromadné dopravy, kde ta hromadná doprava ještě jezdí. Může to být volný přístup k vodě, volný přístup do lesa, můžou to být jarmarky, může to být slavnost sousedská. Může to být cokoliv, co vlastně... Bo tohle, rozhovor, my taky vlastně, tohle je taky konviviální aktivita. My dva si povídáme dneska naživo. A o tohle se může postarat, vynasnažit. Každý z nás může zorganizovat něco pro sousedy. A nebo jít za svýma zastupitelema a o něco takového si říct. Každý z nás může podpořit místního kavárníka místo toho, že půjde do Starbucksu. Nebo podpořit místního, jestli tam ještě něco místního je a nejít pak prostě do Kauflandu. Tohle by byla moje vlastně takový jako apel, prosba nebo návrh pro lidi, kteří by chtěli něco dělat. To je hezká tečka. Začněme si povídat. Prosím. A děkuju, že jsi to vlastně pořád opakoval. Protože to je to nejvíc. No.